No tak ještě naděláte. Právě. No, no. No, pro některý z nás je to jedno. To, co budeme prosazovat v následujícím roce a v těch dalších letech, potom vyplyne z programového prohlášení vlády, který by na rozdíl od toho... Samozřejmě tím vývojem pandemické situace je zasažen a byl zasažen velmi silně a budeme tedy řešit situaci v českém lázeňství a v cestovním ruchu. Koupeny kvalitní antigenní testy podle parametrů, které schválil Národní institut pro boj s covidem.